vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude opět haul a jako první bych tady začala tímto postrojem, který jsem si objednala na leasinku. Tohle máte na zádech, tady vlastně těma otvorama, co jsou z boku, tak prostě trčíte ruce. Tak, tady mám takovou kapsičku, nějakých 250 korun. Takže takhle to nějak vypadá. Jo, je tady takhle se mnou ty kapsičce prdelka. Severní spokojení. Pojďme se tedy podívat na to, co nám přišlo dál. Tak mám tady tyhle polštářky pod oči. Je tam teda celkem 60 kousků, ne 50, tak jsem si mylně myslela. Stálo to teda 86 korun. Akorát vám ukážu, jak to vypadá. Je v tom teda takhle špachtlička. Vlastně odejmete to víko. Tím víkem je ještě takhle plastový jedno. A takhle vlastně vypadají ty polštářky. Jsou klasický, jako jsme zvyklí. Jo, já pak pro vás připravuju samozřejmě video, kde o té kosmetice ještě řeknu něco dalšího, abyste věděli. Pak tady mám připravený pásky na vrásky. Rovnou vám tedy ukážu, jak vypadají takové pásky. Tohle vlastně sloupnete, působí to tak trošku jako depilační pásek, ale není ta síla taková. A to vlastně vložíte takhle na tuhle oblast. Necháte třeba i přes noc klidně působit. Já to přes noc teda neskoušela, nechala jsem si to hodinku působit. Nevím, jestli je tam alkohol i přidaný, trošičku jako pokožku i mě přišlo dráždilo. Tak a cena 29 korun, jo, a je tam teda 10 kousků. Dále jsem si objednala tuhle věc, je to tedy na čtení kóru, tak stále teda 120 korun. Tak to vypadá, máte tady vlastně různý nástavce, takhle vlastně přejíždíte po pleti tím přístrojem. Já už ho zkoušela a musím říct, že mě to překvapilo. Opravdu funguje, nekecám. Čestný skautský. Tak, další věcička, tak zapneme. Tak a takhle tady máte různý světýlka, modrý, růžový, červený, oranžový, zelený. A tady si měníte intenzitu. Jo, takže bomba, bude to krásně. Já se pak budu muset podívat, jak ty vlastně jednotlivý světýlka, na co jsou. Na to určitě juknu a super věc je ta, že je to takhle i na USBčku. Tenhle přístroj mě stál tak za 220 korun. Jo, je to i s nabíjením teda, tak možná i z toho důvodu to bylo dražší. Protože tu mám ještě totiž jeden a ten je na baterky a ten stál pouze 59 korun. Tak, ten je tadyhle. Se podíváme, jestli na něj mám baterky a rovnou se ho vyzkoušíme společně. Tak, uvidíme, co to dělá teda. Jsem sama zvědavá. Jenom to vrní a vibruje to. A přijdeme, že vibruje celý ten přístroj, jenom ne to, co by mělo. Ale tak jako za 59 korun, co bychom chtěli. Jako další věc. Tady máme tohle sérum. Tohle sérum stálo 57 korun. Opět ho tady uvidíte ve videu, který jsem si pro vás přichystala o kosmetice. Tak, další teda tady je tenhle šinečí krémík. Ten stál teda 115 korun. Jo, jedná se teda o korejský krém. Už jsem ho také zkoušela, taky ho uvidíte ve videu. Nádherně voní, taková jemná vůně. Opravdu malý ten krémík, ale zase jako pleť tak jako hezky sklidní. Korty si máte pleť citlivou, jako mám já. Takže tak. Další věc. Tady mám tyhle skřipečky. Tak, těch jsem vzala 50 kousků, jich tam je a stály pouze 28 korun. Jo, to je nádherná cena. Tak vám je ukážu. Teda
Jo, jsou to takovýhle kytičky prostě. A myslím si, že jsou úplně skvělý, pokud se budete dělat třeba nějaké, já nevím, culíčky, nebo topánky, nebo pokud máte malou holčičku třeba v rodině. Tady mám takhle sadu gumiček. Jo. Stály pouze 9 korun, je tam teda 50 kousků, obyčejný gumičky, ale jako hodí se. Další věc je tady tenhle čistící kartáček, ten byl taky velice levný, 7 korun mě to stálo. Tam jsou takovýhle duplíčky na to čištění sletí a z druhé strany to vypadá takhle. Vypadal, že je bude větší, jo, na těch obrázcích. Tady vlastně jsem vyzkoušela, ještě nevyzkoušela. Jedná se o šablonu na linky, je teda silikonová. Si vlastně vy si takhle přiložíte k oku, jo, a krásně teďka vidíte, jak vlastně tu linku domalujete a jo, uděláte z toho takový ten kočičí look. Tahle šablonka, ta vycházela na 29 korun. A vlastně tím můžete i na to koukám, dokonce i v obočí. Takový, já nevím, prostě, tak nevím. Jako asi každý jsme zvyklý si obličej malovat nějak jinak. Ale na ty linky to bude dobrý, to bude fajn tohle, takže se těším, až to vyzkouším. Další věc tady, a to byla taky skvělá koupě, sada kartáčků. Pokud vám přijede třeba návštěva, nebude mít kartáček, zapomene si, tak je vždycky bude mít při ruce nějakých pár náhradních kartáčků za 29 korun. Jo, tyhle kartáčky. Ty rukavice byly taky velice levný, stály 14 korun. Jsou heboučky krásně. Jo, takový, ten materiálek. Na ruce jsou akorát a to já mám teda dlouhý prsty. Jo. A jako za 14 korun. Jako další věc, tady mám tuhle rukavici. Tahle rukavice, já mám ji vlastně ve 2 variantách. Růžový a ve fialový. A mně přijde hrozně taková hrubá. Jsem si myslela, že bude jemnější. Takže tady bych spíš volila na tělo. Tak velkou radost mi udělala tahle sada. Jsou to tady houbičky a mezi tím houbičky a blendry za nějakých 29 korun. A je jich tam 12 kousků. Tam takovýhle vlastně ty trojúhelníčkový, jo, labutěnky. Tak tam jsou dokonce takovýhle, což si chcete, to je jako pod očima to dodělat krásně, abyste se dostali všude. Pak jsou tady tyhle miniaturní blendříky, ty jsou tady taky na tohle okolí, že jo, většinou. No a pak jsou tady ty větší. Tak jako další věc, tady mám škrabošku na spinkání. Kupovala jsem 2, jednu i přítelovi. Tady ta růžová mi stála, vlastně oni obě 2 stály stejně 19 korun. To je jako ten materiál, jo, jaké heboučka, hezky. Jo. No a jako myslím, že bude v pohodě. Spoustě lidem třeba vadí, jo, že to je upnutý až moc ta guma a nemůžou si to povolit. Prostě vám ukážu tu kosmetiku, kterou vám pak ukážu v dalším videu. Tenhle CC Cream, 45 korun. Korektor. No, oni píšou korektor, mně to přijde jako make-up. Tak 50 korun. Tyhle hlinky na oči. 35 korun. Tak, 31. Jo. Tak, 35 korun. Tak jsou to oční stíny a takhle z druhé strany mají houbičku. Jo. Pak tuška na obočí, 39 korun. Ta vypadá takhle, z jedné strany štěteček. A z druhé strany takhle mistička, jo. A do toho namáčíte ten štěteček. Působí to na mě něco mezi voskem a něco mezi barvou, takže je to skvělá věc. Jo.
Pak tady mám černé linky, tak ty stály 29 korun, takhle, jo, klasické černé linky, ale už teď můžu říct, že je to půl na půl, jo, něco za to stojí, něco za to nestojí. Další věc, tady mám tyhle párátka, je jich tam teda 100 kousků, jsou to standardní ty párátka, jsou nímký, jak jsme zvyklí, že jo, od nás, a 43 korun. Další věcí jsou tady tyhle sponečky, myslela jsem si, že mi přijde více, přišlo jich takhle pouze 10, 19 korun. A mají takhle různý motivy, jo, a takže jsou opravdu jako kouzelní. Jako další věc jsem si objednala další skřipečky do vlasů, vám je ukážu, a jsou i z jiného takového materiálu, lepšího, takže ty mě vycházely na pouze 9 korunek a je jich tam teda 10. Věc. Tady mám tyhle gumičky do vlasů, vypadají nádherně. Je tam teda 6 kousků, byly za 31 korun. Jako další věc, mi udělalo velikou radost, jsou tyhle spodňáry, je jich tam 8 kousků a stály nějakých 70 korun. Takže mám takhle všechny, kde vidíte, černá, bílá, modrá, tmavě modrá, růžová, šedivá, taková zelenoučka. Jako další věc tady mám zástěru. Ta zástěra byla za 53 korun. Hned si ji ukážeme. To byla rostomiloučka, úplně krásná. Už to... Takže takhle nějak vypadá ta zástěra. Myslím, že dobrý. No, to nějak jak byla na obrázku, tak sedí teda. Jo, tady má takhle kapsičku. No, za mě pěkná. Tak jako další věc, tady mám tyhle masky. Obličej, je to opět korejská značka. Je tam teda 10 kousků a jedná se o takovýhle sáčky. Jo, je jich tam 10 teda. Zase budete mít video, kde vám to ukážu. Tak jako další věc, tady mám tyhle pantofle krásný. Ty stály 104 korun. Heboučky, měkoučky, takové na noze vypadají pěkně. No, uvidíme, jak dlouho nám vydrží. Za 16 korun mi to přijde prostě podobný jako to velký balení, kde za to velký balení jsem dala 83 korun a je jich tam 60. Tady pouze za 2 kousky 16 korun. Určitě jsou teda silnější, jo, jsou takový prostě víc nasáknutý. Jsou s kolagenem, vitamínem E, aloe, zeleným čajem. Intenzivně by měly hydratovat, tak jako to píšou u tam těch, jo, že mají intenzivně hydratovat, takže uvidíme. Jako další věc, tady mám ty čelenky. Vzala jsem teda jednu pro mě, jednu pro přítele. Čelenky vycházely na 42 korun, teda jedna, jo. Na to, že to je jenom na jedno použití. Na Silvestra je jenom jeden, sranda musí být. Další věc, tady mám pouzdro na kartáček, tady elektrické kartáčky i s pouzdrama, ale občas prostě potřebujeme někam dát i ty miniaturní třeba kartáčky, když někam jedeme. Tak máme tohle pouzdro, jsem vzala. Jo, to vycházelo na nějakých 17 korun, což je krásná cena. Jako další věc, tady mám tuhle sadu těchto gumiček. Je jich tam 1000, vycházely na pouhých 19 korun. Maličký a natáhnout se dají tak nějak, jo, takže to není jako úplně, že by... Jsem si samozřejmě musela objednat i pinetky, jo, takhle vlastně sada pinetek, byly pouze za 9 korun a jsou to kvalitní, že úplně skvělý. Další věc, tady mám tuhle pincetu, ta vycházela na 29 korun, takhle klasická, obyčejná
Když jsem kupovala v Rossmannu předražení za 2-3 stovky tyhle penzety, tak taky po roce se prostě stupily, že jo, a už byly jako k ničemu. Nebo z Avonu, když jsem objednávala, taky drahý prostě. To u nás tak asi mrzet tolik nebude, pak přestane fungovat. Tak další věc, tady mám tyhle šablonky. Ty šablony by měly být na vykreslení očních linek. Jo, a domalujete linky, jak potřebujete. Jo, a 19 korun a jich tam 50. A máme tady poslední dva kusy. Jedná se teda o tyhle džíny, které jsem si vzala, ale hodně volný. Trošku mi připomíná ty mama jeans. No, uvidíme. A hned vám je ukážu, jak vypadají na mě. A rovnou vám ukážu i tu bundu, pak vám to ukážu jako komplet, všechno na sobě najednou. Cena kalhot 525 korun a cena té bundy 17 korun ta bunda. Má tady takhle po stranách takovýhle na utáhnutí, aby nebyla tak volná, jo, v tom pase. Takže já si to tady utáhla teda. Tak a teď, když ji zapnu, tak by měla být daleko víc vypnutá. Za mě je to mnohem lepší takhle. Jo, s tím, jak to tady hezky teďka stáhnutý. Když je to takhle jako chytne a z ničeho nic prostě začnu tancovat, tak jenom jako doufám, že to nikoho z vás nebudu pohoršovat, jo, ale občas prostě si potřebuju zatancovat, no.